Kulturistika pro mě znamená vzduch a dýchat. Když by ti to člověk vzal, tak přirovnal bych to k tomu, jako když ti někdo škrtí a pak poznáš, jak moc to potřebuješ. Kulturistika taková, jakou ji dělám já, je vlastně šílenost, kterou si člověk neumí představit a nedokáže to pochopit, když k tomu nemá vztah. Je to životní cesta. Kulturistiku musíš mít v srdci, jinak to nemůžeš dělat. Kulturistika mi dala disciplínu, naučila mě dotahovat věci do konce, jít si za svým a splnila mi moje životní sny. Kulturistika mi nevzala nic, naopak nelituju ani jedné minuty, kterou jsem jí obětoval a udělal bych to znova. Jediná věc možná, že mě bere čas, který bych rád trávil s lidma, který mám rád, ale to k tomu prostě patří. Není takový sport, je to spíš taková životní cesta, kterou člověk si vybral, na kterou přišel, ve který se zvlídnul. Je to takový životní styl spíš. Tak já jsem začal dělat kulturistiku hlavně pro sebe. Pořád ji dělám pro sebe. Baví mě to, mám rád, jak jsem říkal, disciplínu, to tě ona naučí. Líbí se mi, když vypadám jinak než ostatní. Co se týče těch cílů, jestli jsem si nějaký splnil, už jsem si splnil vlastně všechny cíle v kulturistice. Stal jsem se profesionálem a dokázal jsem se nominovat na mistra Olympia. Víc bych si už nemohl přát. Jedině to zopakovat a furt se zlepšovat. Hned jak jsem přišel poprvé do fitka, tak jsem věděl, že to je ono. To, co jsem hledal. A to mi bylo asi 16. Takže jsem ani nevěděl, že jsem našel to pravý, už v 16. Mám sen, jasný, že mám. Sny musíš mít pořád, abys měl motivaci v tom pokračovat. Takže další sen, další cíl je zlepšit se a znovu se podívat do Vegas. Vojta Korytenský je kluk z Hradce, z paneláku, z normálního sídliště, jako většina z nás. Vojta Korytenský je normální kluk, který měl svůj sen a ten si splnil. Snažím se jít nějakým způsobem příkladem, protože ať chceš nebo ne, tak ovlivňuješ spoustu lidí tím, co děláš. A člověk by si to měl uvědomit a tak k tomu přistupovat. Moje největší motivace je být každý den lepší. Největší strach mám z toho, že okrádám sebe i svý blízký o společně strávený čas, který už jakoby nevrátíš, to je jediná věc, která nejde vrátit, a to je čas. Ta kulturistika tě tak pohltí, že vidíš tunelově a je důležitý si uvědomit, že to není jenom jedna věc, kolem který se točí celý svět, že jsou i jiné věci, jsou i jiní lidi, jsou lidi, je rodina, kteří tě podporujou, mají tě rádi a je třeba jim to vracet. To je důležité si uvědomit, nemyslet jenom sám na sebe. To zvláštní sport, no, ale je to krásná věc prostě, no, když tomu přijdeš na chuť. A musíš to dělat, jo, to prostě jakoby neděláš to za žádným účelem, děláš to za účelem jenom, aby ti prostě rostly svaly, protože nejseš normální. Akorát ti to stojí peníze, stojí ti to zdraví, to účel to má jediný a to, že prostě tě to chytlo za srdce. Kulturistika je sport určitě sobců, je to sport velkých osobností, je to sport bláznů. Nejdražší jsou bicáky pořádný, ty si nekoupíš, ochu. Mě na kulturistice nebolí nic, já si užívám vlastně každou část přípravy. Vím, že v objemu prostě mám tunu jídla a je to prostě úporný to jíst, ale mě to baví, jo. Je to prostě věc, kvůli který se každý den musíš překonat, musíš to prostě zvládnout a to mě motivuje, to mě baví a to chci prostě zvládnout. Mám to takhle nastavený, tak to musím udělat a neexistuje, že by to bylo jinak.
Jo, to mě naplňuje a prostě mě to baví, takže možná mě na tom baví ta bolest. S kulturistikou jsem tak zžitej, že ji už ani nevnímám. Dělám to automaticky, jdu cvičit, aniž bych přemýšlel prostě, jestli mám nebo nemám, prostě jdeš. Stejně jako když dýcháš, taky u toho nepřemýšlíš. Jestli se máš nadechnout nebo ne, prostě to uděláš, ani bys nad tím přemýšlel a takhle já už ten sport vnímám. Prostě ho dělám, je to součást, která jde prostě sama. Klíčem k úspěchu, a to neplatí jenom u kulturistice, je vydržet a věřit tomu. Vydržet, to je základ. Vydrž a uvidíš, že se ti to vrátí. Já jsem vždycky snil o tom mít velký svaly, protože měřím 160 centiáků, jsem takový ustřelený. Takže jsem se zhlídnul v tom, že když už nemůžu vyrůst do výšky, tak chci aspoň růst do šířky a být něčím výjimečnej. Chtěl jsem být nařáchlej prcek. Máš svůj sen, tak za ním běž, nikdo ti ho nesebere. Nenech si ho sebrat, nenech si ho vymluvit a dělej to, co tě baví, protože žiješ jenom jednou. Takže ostatní věci musíš mít trochu v píči.